Tak to je paráda. Jak se jmenuješ? Ahoj. Esther. Čau, jak ty? Bára. A jak se jmenuje tohle malá princezna? Petruška. Petruška Světluška, tak pojďte ještě ke mně, hele. Já budu zpívat písničku s Xindlem X, vím, že Xindla tady není. A protože já moc neumím rapovat, tak já potřebuji, aby si diváci nevšimli, že mi to nejde. Takže vždycky, když se bude zpívat, prostě pořád tady budeme dělat blbosti. OK, budeme tady dělat blbosti? Yeah! Tak jo, tak abyste nevšimli, že to neumím, jo? A vy prosím nás podpořte, tančete s náma, protože Láska v hlubce právě teď začíná. Kroutíme se jako v arabské zemi. Kraj, tak je kraj. A nabízíš mi dnešní výhodný jmen. Polovinu tady se hlavním účtenem zkoušíš mi vnutit výhodný jmen. Je polovinou chuti, jmen je polovinou ingrediencí, co doopravdy chci. Jmen kde půl tak chodí jenom do počtu. A to je ten hlavní důvod, proč tu u bochínka váhám se těšit hlad. Něčím to nemám rád, teď už to zkoušálí. Bych objednal si lej. Musím si říct i něco, co se mi hrůz. A to mi se pertaj. Co pak jsem mohl nadít, že to chce bylo jen se dovolí nabít. To musí já vždy a smít ve zetej hrnek hořkosti jen za 36. Já jsem se došel, je to má mekači. Jsem opět jenom mekáči. Má paní je vítězkou klání, miskou promi. Když vystál najednou, není odstál. Láskavou se, vysadní cip, jsem fabrika. A teď mi jo, já vím, co chceš. Ale nejde o to, kdo co chce, já vím, co chceš. Ale nabídka učuj po vzávku, tak už podkočem tím. A teď mi všichni vypadá. Vyfotili jste si je? Rodičové, máte je? Kdo to nestřih, tak přijde po vystoupení. Ahoj. Tak děkuju moc. Ahoj. Ahoj.